Chlapci, dano, dám to dost práce, ale konečně jsme Morana dostali tam, kde ho potřebujeme mít. Teď už bývá udělat jen poslední krok, odstranit ho. V jeho části města se krade, loupí, vydírá, pořádá ilegální loterie. Jenom tam kvetou herny a bordely. A co je nejvíc skandální? Drogy? Prdajs! Skandál je, že my z toho nemáme ani dolar! Ale to se všechno změní, jakmile Morela odstraníme. Celá jeho organizace se zhroutí a všichni ti drobní podvodníci, zlodějci a kriminálníci se mezi sebou vyvraždí, když mezi ně někdo nevnese pořádek. Dnes nadešel den, kdy se konečně toho parchanta můžeme definitivně zbavit. Jednou provždy! Pauli nachystal plán, jak to uděláme. Jo, přesně tak. Rozhodil jsem sítě svých informátorů a vypadá to, že dneska máme jedinečnou příležitost toho zmetka dostat. Morello má strach o svůj zadek a tak se skoro vůbec neukazuje na veřejnosti a všude jezdí ve svý neprůstřelný zasraný limuzíně. Zavřený jako v nějaký zatracený konzervě. Ale dneska vyleze ven. Půjde se ukázat mezi lidi, půjde mezi smetánku, půjde do divadla. A my tam budeme a taky mu něco ukážeme. Já nevím, není to zbytečně moc riskantní? Ne, právě naopak. Máme jedinečnou příležitost oddělat ho na veřejnosti. A všem tak ukázat naši moc. Jo, a uděláme to takhle. Počkáme si před budovou, až skončí představení. Lidi začnou vycházet ven, nastane ohromný zmatek a do toho se vymotá Morello. Jo, gorily nebudou mít moc šancí si nás všimnout dřív, než zaútočíme, a pak už bude pozdě. Hlavně na sebe nesmíte upozornit dřív, než se objeví, abychom ho nevyplašili. Takže žádný střílení. Zbraně vytáhněte teprve, až se ukáže. Určitě ho poznáte. Morello chodí furt v bílým obleku. Ten moc lidí dneska nenosí. Takže dohodnuto. Každý z vás si u Vincenza vezme Thompsona nebo Luparu. Dojdete před divadlo na Central Island a počkáte, až Morello vyleze ven. Potom to spustíte. Představení končí v 9 hodin, takže koukejte, ať jste tam včas. Mělo by to vyjít, takže se mi bez jeho skalpu domů nevracejte. Dobře, pane. Tak jdeme na to, kluci. Kdybys měl tu možnost tomu parchantovi něco říct, než ho uděláte, tak mu vyřiď, že já nejsem jako chudák starý Pepone a že tohle je i za něj. Prosím, pane? O nic, on už bude vědět. Máme spolu ještě nějaké účty ze starých časů. Teď mě nech o samotě, potřebuji si něco promyslet. Teď ne, Tome, nevím, kam bych dřív skočil. Promiň, Tome, ale mám moc práce. Někdy večer, až zavřu si spolu, můžeme dát skleničku. Vincenzo, dneska potřebujeme pořádnou artilérii. Jdeme si to rozdat s Morelem. No, myslím, že 600 nábojů za minutu, které zvládne Tommy Gunn, je docela slušná kadence. Zároveň bychom se přeci jen měli držet staré tradice a na atentát takovéhoto rozměru použít tradiční sicilskou zbraň.
adresou! Tome, ten bastard nám nesmí ujet! Nechte mě být, prosím! Ne! Co se sakra děje? Proč nejedeš? Já nevím, prostě to nejede. Ježišmarja, vždyť ho skoro máme! Same, pojď, zkusíme to spravit. Tome, utíkej za nima, třeba jeho staneš. A sestřelte ho se samem! Jej, herko zatracená! Vydrž! Do prdele! Kurva! Wow! Jo, dost dobrý! Proboha, jak jste to auto spravili? Mě se neptej, to sám. Proč nejsi mechanik, Same? Je to na něj moc špinavá práce.
brzdi, dělej, brzdi! Myslíte, že je mrtvý? No, řekl bych, že teď už asi jo. O sakra. No, myslím, že jestli nebyl mrtvý před chvilkou, tak teď už to má za sebou 100%.
Zdar, Tome. Ahoj. Tak co? Máš pro mě dneska něco? No, dnes je to malinko ostřejší. A co pak? Ale chlapci mě tady nechali auto, ve kterým se nějakou tu chvilku honili s Poldama. A docela bych potřeboval, aby odsud co nejrychleji zmizelo. A proč jste se ho nezbavili sami? Ale dohodil jsem jim fušku, měla to být tutovka, ale nějak to nevyšlo. Byli malinko naštvaný, tak mi to tady nechali. Co za to? Modernej německý sporťák. No, to za trochu rizika stojí. Jdu do toho. Co mám udělat? Zní to jednoduše. Odvez tohle auto na útesy za městem a schoď ho na moře. Pohoda. Jenže když tě uvidějí Poldové, seš v průseru. Musíš je setřást. OK. Policii, ukradli mi auto!
No dobře. Kde je ta slíbená německá nádhera? Ten chlápek si tady pro něj před chvilkou byl a odjel. Ale říkal, že si zajde na večeři do Royce Grillu. Je to v downtownu, kousek od Pepeho restaurace. Když si pospíšíš, ještě tam to auto najdeš. Co se to děje? Snad nechceš dneska okrást zákazníka. Tohle je výjimka. Dluží mi spoustu peněz. Když mi platí, platí za předminulou zakázku. Přitom ale dělá bůh ví, jaký není Nobel pán. Tímhle mi tak leda splatí dluh a já ho splatím tobě. Ale teď už radši jeď. Dobře, díky. Co to děláš, krásné, u mýho auta? Policie! Podělej!